Tachovský zámek patřil v pátek 5. dubna Ireně Budweiserové. Známá česká zpěvačka tady měla svůj koncert. Ještě předtím se však lidem představila jako výtvarnice, když na zámku slavnostně zahájila výstavu svých mozaikových obrazů. Zatímco hudbě se Irena Budweiserová věnuje v podstatě celý svůj život, k výtvarné tvorbě se prý dostala teprve před 5 lety. Věnuju se tomu, ale intenzivně, hlavně v zimních měsících, konkrétně třeba únor, leden, únor, kdy vlastně se pak už trošku míň hraje v téhle sezóně. Ale zrovna prostě tak, jak bývá mým zvykem, tak není to úplně introvertní záležitost, pouze to tvoření. Ale vlastně mám docela intenzivní tu výstavní činnost a věci okolo toho, takže tak jsem si té práce vlastně trochu přidala. Ale na druhou stranu ta tvorba samozřejmě je něco jiného, než jenom to vystupování, exhibování. Je to radost. Je to na dlouhý povídání, protože je to spousta nových inspirací, spousta nových radosti, nového druhu radosti. Tu jsem vlastně i hledala. Samozřejmě nás zajímalo, proč se Irena Budweiserová věnuje právě mozaikám. Proč ji zaujal právě tento druh výtvarného umění? Já už od té doby, co mě to teda chytlo, tak si říkám, že máme asi v sobě každý někde něco prostě uložený, nějaký potenciální vášně, který buď se probudí, nebo neprobudí, buď prostě se na ně ťukne, nebo ne. Protože já se přiznám, že ani neumím moc malovat třeba. Ale miluju barvy, miluju kombinace, miluju vlastně symboliku etnické kultury a tohle všechno vlastně ta mozaika jakoby nabízí, střebává. Při tvorbě svých děl využívá umělkyně nejrůznější materiály. Vidět můžete obrazy ze skleněných střepů, kamenů nebo mušlí. Na mozaiky lze prý ale použít v podstatě všechno, od rozbitých šperků, hrnků, přes kůži až po dráty. Pak se akorát nějak jako asi zintenzivňuje ta obtížnost toho technického provedení, protože je rozdíl mezi tím štípat kameny a štípat sklíčka, což jsem si v nedávné době zrovna zkusila intenzivně. Jak už zaznělo, výtvarnu se zpěvačka věnuje teprve 5 let. Přesto na svém kontě už má 12 autorských výstav a 9 společných. Po Tachově budou její mozaiky k vidění například v Roztokách u Prahy nebo v Mikulově. Tak letos protahuju svoji činnost domácí práce ještě asi do května, aby bylo dost věcí. Že doma mám takový 3-4 kousky stabilně, který odmítám sundat, ač manžel vždycky skoro tajně je naloží a že je veze. A on je schopen je pak za mýma zádama prodat. Čemu čas se bráním. Takže ty bráním svým tělem, ta z domu nepůjde. Tak to je zrovna teď nedávno Buddha. Na vernisáž výstavy navazoval zmíněný koncert. Ten se měl původně konat v obřadní síni. Z kapacitních důvodů se ale přesunul do většího koncertního sálu sousední základní umělecké školy. Početné publikum se mělo rozhodně na co těšit. Zazní tam ale taková jakoby všeho chuť, což si myslím, že může být pro posluchače zrovna tak příjemné stran těch barev hudebních, jako vlastně u mozaik. Při koncertu i při vernisáži zpěvačku doprovázel Mirek Linka, což je jeden z kytaristů, se kterými Irena Budweiserová spolupracuje. Protože jich mám víc. Za prvé omlazuji ty spolupracovníky, potřebuji jako čerstvou krev i nové inspirace. A přesně tak různě někdy je nás víc, někdy míň podle prostředí, možností a tak dále. Keep your head on the cloud.
Výstava mozaikových obrazů je na Tachovském zámku k vidění až do 2. června. Souběžně s ní tady probíhá ještě expozice malovaných vajíček, jejichž autorkou je Tachovanka Berblílková. Na 250 kusů křehké krásy si můžete prohlédnout do 28. dubna.